po Bonuccim tady máme další překvapivý odchod z Juventusu. Dani Alves nečekaně vyměnil italského mistra za francouzský PSG. V dnešním videu si vysvětlíme, proč vůbec odešel z Juventusu, z jakého důvodu si vybral Paříž. Srovnáme si ho s Aurierem a zároveň si ukážeme, jak by mohla vypadat sestava Paříže v následující sezóně, případně několik taktických variant, který by mohli zkusit. Celkově nerozumím odchodu Daniho z Juventusu, protože byl v klubu, který je jednoznačně nejlepší v Itálii, byl v základní sestavě a Juventus je nejlepší nejen v Itálii, ale zároveň hodně konkurenceschopný v Evropě a z mýho pohledu patří k jednomu ze 3 až 5 nejlepších týmů, který momentálně v Evropě jsou a dokazuje to i fakt, že v posledních 3 letech byli 2x ve finále. To zkrátka se jen tak nikomu nepodaří a kam si Dani vlastně tímhle polepšil? Po sportovní stránce to je podle mě 100% krok dozadu. A celkově nemyslím si, že ani pro jednu stranu je tenhle přestup výhodný, ale co se týče konkrétně Daniho, tak OK, přestoupil do Paříže, která je taky silná, ale v Evropě má menší zvuk než Juventus. Zároveň přestoupil znovu do týmu, který pravděpodobně nebo s velkou pravděpodobností vyhraje ligu a je největší favorit. Ale znovu, francouzská liga je méně prestižní než ta italská. Takže jediný, co Daniho mohlo motivovat po sportovní stránce, je viděná vyhrát ligový titul v nový lize. OK, tohle ještě můžeme vzít, ale vzhledem k tomu, že byl takovou dobu v Barceloně, tak si nemyslím, že teďka zrovna by ho motivoval něco takového. A spíš si myslím, že klíčový faktor tady byla finanční stránka, protože dostal zkrátka víc peněz a zároveň bude žít i v hezčím městě, takže nemyslím si, že po sportovní stránce se někam posunu a spíš mi tenhle přestup vůbec nedává smysl, ale pokud se na to podíváme čistě ze stránky biznisu, tak Dani samozřejmě udělal dobře, protože bude dostávat víc peněz. Jestli je tohle správný krok, z mýho pohledu ne, protože sportovní ambice mohou mít v Juventusu klidně mnohem větší. Ani pro PSG nevidím v tomto směru nějak zvláštní smysl daného příchodu. Na pravém beku mají Aurera, který podle mě patří ke světové špičce. Jasně, má za sebou několik skandálů, ale poslední dobou už se celkem uklidnil a pokud neblázní, patří mezi nejlepší pravý beky na světě. Po herní stránce je podle mýho názoru jednoznačně lepší než Dani, který sice předvedl fantastické výkony ve vyřazovací části Ligy mistrů, ale v lize byly jeho výkony na nejvýš průměrný. V neposlední řadě v defenzivní hře je Aurier minimálně o úroveň výš než Dani a na co bych určitě neměl zapomínat, je o 10 let mladší, takže má vrchol stále před sebou. Podepsání Daniho je tedy proti jakýkoliv logice. Přichází horší hráč, který je navíc o 10 let starší a bude mít větší plat. OK, přichází zkušenosti, ale v situaci miláckého AC jsem chválil příchod Bonuccio, který mu je 30, ale rozdíl byl v tom, že sestava AC je plná mladých, nadějných hráčů, kterým chybí zkušený lídr a vítěz. Zkrátka potenciál miláckého AC je v mladých hráčích a mají všechno před sebou. V Paříži už máte třicátníky Thiaga Silvu, Matuidiho, Thiaga Motu, Bena Arfu, Cavaniho a i když to nejsou třicátníci, tak velice blízko je tak nebo velice zkušená, je taky dvojice Di Maria Verratti. Je to teda naprostý opak kádru, do kterého jde v Miláně Bonucci. Paříž by naopak potřebovala kádr omladit a ne kupovat dalšího hráče, který už má vrchol za sebou, ale jenom má velký jméno a dobře, spoustu zkušeností a Paříž chce vyhrát ligu mistrů, což je něco, co Dani už několikrát dokázal a pomohl i Juventusu v lize mistrů, ale nemyslím si zkrátka, že tohle je ten správný tah. Co se týče taktické stránky, pozice Daniho je jasná. On bude samozřejmě nastupovat na pravý straně obrany, ale podíváme se aspoň, jak by mohla vypadat sestava Paříže v následující sezóně a jaký taktický rozestavení by mohli použít. Vzhledem k tomu, že do Paříže nepřišel nikdo, nebo respektive nepřišel nikdo do ofenzívy Paříže s ambicí na základní sestavu, tak příliš variant tady vymýšlet nebudu a neřeknu asi nic úplně speciálního pro lidi, kteří Paříž sledujou, ale minimálně ukážu 3 rozestavení, které by mohli v následující sezóně použít. To první je klasický 4-3-3, s tím, že na křídlech bude dvojice Di Maria a Lucas. Oba dva dokážou zahrát jak vlevo, tak vpravo, jsou dostatečně univerzální, aby dokázali zahrát na obou dvou křídlech,
ale s tím, že jak Lukas, tak Di Maria jsou lepší na pravé straně. A tohle může být takový menší defekt, protože oba jsou zkrátka efektivnější vpravo, ale nemyslím si, že by to měl být nějaký klíčový problém. A osobně řadím Lukase v nějaký hierarchii nad Draxlera, který mě nikdy nějakým způsobem extrémně neupoutal. Druhou variantou je rozestavení 4-2-3-1 s tím, že se na lavičku přesune Rabiot a v základu ho nahradí Draxler. Znovu, není to ničím speciální, ničím překvapivý ani ohromující, ale je to zkrátka rozestavení, který Paříž může využít a nastupovali v ní už v minulosti, ale je to o něco ofenzivnější než 4-3-3. Třetí variantou a konečně nějakou novinkou je diamantový rozestavení 4-1-2-1-2. A je to rozestavení, který Paříž nepoužívala, ale myslím si, že má hráče ideální na to, aby v tomhle rozestavení dokázali vyniknout. Budou to stejní hráči, kteří nastoupili v rozestavení 4-3-3, jenom se na tom hřiště trošku poskládají jinak. S tím, že v útoku by byl Cavani, pod ním jako staženější útočník Lukas s větší volností pohybu, a úplně pod ním má Di Maria s absolutní volností pohybu. Mohl by se pohybovat úplně kde chce. A zároveň si myslím, že by tohle rozestavení vyhovovalo i Matuidimu. Veratimu to je jedno, ten je absolutně fantastický v každém rozestavení. Ale myslím si, že pro Matuidiho by tohle rozestavení mohlo být hodně zajímavý, protože prakticky by tu levou stranu mohl obhospodařovat především on. S tím, že se by se tam občas táhl Lukas, ale je to jedna z variant, která by mohla být hodně zajímavá a možná ve velkých zápasech dost účinná. Celkově ovšem s příchodem Daného nesouhlasím. Z mýho pohledu je to nevýhodný pro všechny tři strany. Ať už se bavíme o Juventusu, Paříži nebo samotným Daným, tak si nemyslím, že z ani jednoho pohledu je to výhodný. Pokud bych měl vybrat jednoho z tohoto trojúhelníku, tak z toho nejlíp vyšel Dani Alves, ale on z toho vyšel dobře po finanční stránce, a dejme tomu, bude mít lepší životní styl, protože bude žít v zajímavějším městě, ale pokud se bavíme o té sportovní stránce, tak jsem zklamaný trošku, protože jeden očekával větší ambice od Paříže, že tam zkrátka prosadí mladšího hráče, který bude mít větší vliv na celý projekt Paříže víc do budoucna, což z mýho pohledu je Aurier absolutně vynikající. A nevím, tenhle tak s Danem se mi zkrátka nelíbí a nesouhlasím s ním. Takže asi jediné, co můžu říct, tak pogratulovat Danimu, že teďka bude mít lepší životní styl.